Tak u dalšího hráčského videa máme talenta Christiana Friedka, který je tady do konce sezóny na hostování. Fridias, jak bys zhodnotil zatím soustředění na Maltě, kterým bohužel dnešním dnem končí? Tak bohužel končí tak brzo, no, ale určitě je to příjemná změna. Mohli jsme odletět z Česka sem na Maltu, kde je určitě lepší počasí k fotbalu a jsme v teple, jsme na přírodní trávě, takže je to příjemná změna a kež bychom takhle jezdili každý rok na soustředění. Ty jsi už to nakousnul ohledně těch přírodních trávníků. Přece jenom na stadionu Takaly, kde se hrály naše zápasy, se minimálně každý den hrály dvě utkání. Jak tobě jako hráči vyhovovala tráva? Bylo to na ní znát nebo byla perfektně připravená? Jo, myslím si, že to jako vůbec nebylo znát, že se tam odehrálo tolik utkání za tak krátkou dobu. Myslím, že to mají asi trošku přizpůsobený tomu, že vlastně na tom stadionu se tady hraje jejich ta Premier League a je to asi přizpůsobený, no, takže na tom trávníku to vůbec nebylo znát, že se tam hraje hodně zápasů. Co se týče ještě samotného pobytu, jak bys zhodnotil ubytování, servis, jídlo, eventuálně s kým jsi na pokoji, nebo se sám? Na pokoji jsem vlastně s Martinem Kučerou, který si mě vzal pod křídla, říkal, že mě potřebuje naučit nějaký věci. A jinak ubytování je super, jídlo je taky super a vlastně celý to bylo jako výborně zorganizovaný. Zmiňoval jsi, že jsi na pokoji s Martinem Kučerou, jak trávíte volné chvilky po tréninku? Tak volné chvilky trávíme povídáním a koukáním na seriály. Dobře, děkuju a ještě na závěr menší otázka. Vlastně v týdnu před odletem na Maltu jsi byl mezi top 20 nejtalentovanějšími hráči v republice. Konkrétně jsi se umístil na 12. místě. Co tomu osobně ty říkáš? Tak vždycky je to jako příjemný, když vás někdo ocení jako takovýmhle umístěním, ale pro mě bude nejdůležitější, abych se prosadil do základní sestavy tady v Táboře a hlavně, aby jsme tady dokázali udržet druhou ligu, to je pro mě to hlavní. A na závěr, co by si vzkázal do promrzlé České republiky? Ještě jednou. Co by si vzkázal fanouškům do promrzlé České republiky? Tak vzkázal bych, ať se pořádně oblíknou a ať moc nevylejzají ven. Dobře, děkuju, ať se daří. Děkuju.